Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. The reading from Srimad Bhagavatam, Canto 4, Chapter 12, entitled Dhruva Maharaj Goes Back to Godhead, Text 24. Čteme Srimad Bhagavatam, zpěv 4. Kapitola 12, Dhruva Maharaj se vrací zpátky k Bohu, šloka číslo 24. Translation. We are representatives of the Supreme Personality of Godhead, the creator of the whole universe, who carries in his hand the bow named Sharanga. We have been specifically deputed to take you to the spiritual world. Překlad. Jsme zástupci nejvyšší osobnosti božství, stvořitele celého vesmíru, který ve své ruce drží luk Šánga. Poslal nás, abychom tě vzali do duchovního světa. Purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. In Bhagavad Gita, the Lord says that simply by knowing His transcendental pastimes, whether within this material world or in the spiritual world, anyone who understands factually who He is, how He appears and how He acts, can be immediately fit for transfer to the spiritual world. This principle, stated in the Bhagavad Gita, operated in the case of King Dhruva. Throughout his life, he tried to understand the Supreme Personality of Godhead by austerity and penances. Now, the mature result was that Dhruva Maharaj became fit to be carried to the spiritual world, accompanied by the confidential associates of the Lord. Význam od Šrily Prabhupády. Bhagavad Gita pán říká, že každý, kdo zná jeho transcendentální zábavy, ať už v hmotném nebo duchovním světě, a kdo skutečně chápe jeho osobnost, jeho zjevení a jeho jednání, je okamžitě způsobilý k přemístění do duchovního světa. Tato zásada Bhagavad Gita se vztahovala na případ krále Dhruvy. Po celý život se prostřednictvím askeze snažil pochopit nejvyšší osobnost božství a ve zralém věku byl proto připravený vrátit se ve společnosti důvěrných společníků pána do duchovního světa. Hare Krishna. So in this passage of Srimad Bhagavatam, we can see that these divine personalities, Vishnudutas, came to bring Maharaj Dhruva back to the spiritual world. Tady v této části Bhagavatamu vidíme, že vznešené osobnosti, božské osobnosti, přišli, aby odvedli Dhruvu Maharáže zpátky domů, zpátky k Bohu. And Srila Prabhupada explains in his purport that this was the result of whole life of Dhruva Maharaj to search for the Lord. A Srila Prabhupada vysvětlil ve významu, že to byl výsledek celoživotního Dhruva Maharážova snažení pochopit nejvyšší osobnost božství. Because as we know, he was very hurt in his earliest childhood when his father refused to take him in his lap because of his second wife, Suruchi. Protože, jak víme, tak byl velice zraněný ve svém mladém dětství, kdy ho otec odmítl vzít na klín kvůli své druhé manželce Suruchi. And although his quest started with material intention to achieve the kingdom greater than his great-grandfather, that means even greater than Brahma, he nevertheless attracted the mercy of the Lord. Takže ačkoliv jeho cesta začala s tím materiálním motivem, aby získal království větší než jeho praděda, tedy pán Brahma, tak i tak se mu podařilo potěšit nejvyššího pána. And yes, and so Prabhupada here states that he underwent different austerities and penances. Prabhupada tady píše, že
po celý život se podstupoval askezi. And today I slept in Brno, and it's quite high, this flat, and I could see that buildings around this flat are very nicely built, and intricate ornaments are on buildings and so on. Včera jsem spal v Brně, v tom bytě, a ten byt je v celku vysoko, a tak odsud bylo dobře vidět, že všechny ty budovy kolem tak mají velice pěkné ornamenty a ta architektura, to mě velice zajímalo. So I wanted to say that people put a lot of effort in their comfort or to be something beautiful and so on. Tím chci říct, že lidé dávají spoustu úsilí do toho, aby si uspůsobili své pohodlí, anebo by mohli koukat na něco pěkného. So, but if our endeavors are separate from satisfying the Lord, then everything is useless. Ale pokud naše snahy jsou oddělené od té snahy potěšit nejvyššího Pána, tak potom všechno je úplně na nic. It is explained in 9th chapter of Bhagavad Gita, Mogasha Moga Karma No Moga Jnana Vichetasya Rakshasima Asurim Chaiva Prakritim Mohinim Shitaha. That if we don't take to Krishna, and we don't take shelter of Krishna, everything we do, every our hope is useless. Je vysvětleno v 9. kapitole Bhagavad Gita, že pokud nepřijmeme Kršnu, tak veškeré naše naděje tak jsou úplně zbytečné. And every other act, endeavor is also useless. A každá naše činnost a snaha tak je také zbytečná. And Moga Jnana, also our knowledge is completely useless. A také Moga Jnana, naše poznání je taky úplně k ničemu. And if we don't take shelter of Krishna, Krishna is very hard in this statement. We acquire the nature of Rakshasas and Asuras. A pokud nepřijmeme útočiště u Kršny, tak on je velice tvrdý v tomto výroku, tak my potom přijmeme povahu Rakshasů a Asurů. And why is that? A proč je to tak? Who are Rakshasas? Kdo jsou Rakshasové? Do you have an idea? Somebody who eats human flesh. Yes. Někdo, kdo jí lidské maso. That means the cannibals, in fact. Takže ve skutečnosti oni jsou kanibalové. And they drink blood. A pijí krev. And that means that if we don't offer our life to Krishna, and if it's not meant for Krishna's pleasure, then everything in this material world is just some, in best way, mutual exploitation. Takže pokud se úplně neodevzdáváme Kršnovi, tak všechno je v nejlepším případě vzájemné vykořisťování. And if we consider that something is not in our self-interest more than in other self-interest, then there is a conflict. A potom pokud považujeme, že něco je více v našem zájmu než v zájmu někoho jiného, tak potom tam přichází konflikt. So this exploitative mentality is some kind of cannibalism. Tato vykořisťovatelská mentalita tak je určitý druh kanibalismu. Or blood sucking. A nebo pití krve. As we can see here, Dhruva Maharaj immediately understood when he saw the Lord that all his endeavors, all his blood-sucking endeavors are useless. A tady vidíme, že Dhruva Maharaj hned jakmile viděl nejvyššího Pána, tak pochopil, že všechny ty jeho krveračné snahy tak jsou úplně k ničemu. And he compared it to broken glass in comparison to priceless gem.
a přirovnával to k rozlámaným střepům, k něčemu úplně bezvýznamnému. Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita direct us to this understanding that our life should be molded in such a way that it could be offered to Krishna in every moment. Takže Srimad Bhagavatam a Bhagavad Gita nás směřují tímto způsobem, že bychom si měli uspůsobit život tak, aby mohl být nabídnut Kršnovi v každém okamžiku. Therefore, Krishna says in 12th chapter of Bhagavad Gita, Maiva manātatsva mayi buddhim nivesishasi mayeva ata urdvam asamshaya. And that means, Maiva manātatsva. Please focus your mind completely on me. Proto říká Kršna v Bhagavad Gita, prosím, zaměř svoji mysl úplně na mě. Mayi buddhim niveshaya, and also engage your buddhi, your intelligence in me. A taky zaměstnej svou inteligenci ve mně. Nivesishasi mayeva, and certainly you will live with me all the time. A bez pochyby bude žít se mnou celou dobu, pořád. Ata urdvam asamshaya, and of this there is no doubt. A o tom není pochyb. But of course, as we are mostly conditioned souls in this world, it's quite impossible to fix our mind completely, because this is samadhi. Ale jelikož většinou tady v tomto hmotném světě jsme podmíněné duše, tak je pro nás nemožné úplně pohroužit mysl do Kršny, protože to je samádhy. And therefore, Krishna says, Atachitam samadatum nashaknoshim maistiram abhyasa yogana tato mami chaptam dhanancha. So if you cannot fix your mind in such a samadhi on me, proto Kršna říká, pokud tedy nemůžeš upoutat svou mysl na mě tímto samádhy, then subject yourself to abhyasa yoga, to sadhana bhakti. tak potom se zaměstnej v sadhana bhakti. Abhyasa means training of the mind. Abhyasa znamená trénink mysli. Because in order to fill our minds with Krishna, we need training. Protože abychom zaplnili své mysli Kršnou, tak na to potřebujeme trénink. Otherwise, our thoughts will be directed towards sense pleasure. Jinak naše myšlenky budou zaměřené na smyslový požitek. Why to sense pleasure? A proč na smyslový požitek? Because the mind is material element. Protože mysl je hmotný prvek. And it's designed to make us materially happy. A je vytvořená proto, aby nás materiálně učinila šťastnými. Because we are anandamayo vyasat, we are beings of happiness, of bliss. Protože my jsme bytosti štěstí a radosti, blaženosti. And this is by our inherent nature. A to je naší vrozenou povahou. So we cannot live without this feeling of happiness, of joy, even for a moment. My nemůžeme žít bez pocitu radosti a blaženosti ani na okamžik. So every our thought, every our word, every our action, in fact, is knowingly or unknowingly searching for this bliss. Takže ať už si to uvědomujeme nebo ne, tak každé naše slovo a každá naše činnost je tady proto, abychom pocitovali tu blaženost. And also our thought. A také naše myšlenky. So, because we identify because of this avidya, of ignorance of our existence, we identify with the body and mind. Protože my tady tu nevědomost naší existence spojujeme s naší myslí a s naším tělem.
we project our happiness on bodily and mental level. Proto projektujeme naše štěstí na mentální a tělesnou úroveň. And mind is specifically designed with this purpose, to bring us bodily and mental happiness. A mysl je přesně vytvořena za tímto účelem, aby nám přinesla tělesné a psychické štěstí. So even if we think about some problems in life, Takže i když přemýšlíme nad nějakými problémy v životě, we think of them just because we want to get free of these problems. my nad nimi přemýšlíme jenom proto, že se těchto problémů chceme zbavit. In order to achieve this happy state of living. Abychom získali ten šťastný stav bytí. So this is completely impossible to uproot just by ourselves. Takže je to úplně nemožné, abychom to vykořenili jenom my sami. So we need mercy. A proto potřebujeme milost. And mercy is explained how we get it by surrendering to Krishna. A je vysvětleno, že milost získáme tím, že se odevzdáme Kršnovi. As Krishna explains in many places, for example in the 7th chapter of Bhagavad Gita, in famous verse he says, Devi Kesha Gunamayi Mama Maya Duratya Mam Eva Ye Prapadanti Mayam Etam Tarantati. That my illusory energy, composed of 3 modes of material nature, is very difficult to overcome. Jako Kršna vysvětluje na mnoha místech, například v 7. kapitole, že tuto mou hmotnou energii složenou ze 3 kvalt hmotné přírody je velice těžké překonat. In fact, it's completely impossible. A ve skutečnosti je to úplně nemožné. And therefore he says, Mam Eva, certainly to me. Eva is the word to strongly support the statement. Mam Eva Ye Prapadanti. Only those, certainly, only those who surrender to me can easily cross beyond it. Takže proto Kršna vysvětluje, upřít se přímo na mě, nebo čistě na mě. To Eva, to znamená, to zdůrazňuje vlastně ten pojem mě, takže přímo na Kršnu, nebo určitě na mě se upřít. And in order to surrender in such a way to Krishna, we need of course this training of mind, abhyasa yoga. Za tím účelem, abychom se mohli odevzdat Kršnovi, tak musíme mít tento trénink mysli, abhyasa yoga. Of course, if we are not always in samadhi. Samozřejmě, pokud nejsme pořád v samády. So, the excellence of Srila Prabhupada is that he brought us this perfect abhyasa yoga. A ta dokonalost Srila Prabhupada spočívá v tom, že nám přinesl tady tu abhyasa yogu. That means the perfect daily program to focus our mind on Krishna. To znamená dokonalý denní program, abychom zaměřili svou mysl na Kršnu. From Mangala Arati till evening, in fact. Od Mangala Arati až do večera. So the best way, of course, and it's also recommended for this age, is chanting of the holy name. Ten nejlepší způsob, který je obzvláště doporučený pro tento věk, je zpívání svatého jména Pána. It says, Harir Nama, Harir Namaiva Kivalam, Kalau Nastiva, Nastiva, Nastiva Gatiranata. And there is no other way in this age of Kali, which means the age of quarrel and hypocrisy, than chanting of Lord's holy name, Lord's holy name, Lord's holy name. A je řečeno, že tady není žádná jiná cesta v tomto věku hádek a pokrytectví, než zpívání svatého jména Pána, zpívání svatého jména Pána, zpívání svatého jména Pána. And if something is mentioned once in the scripture, that means it's very important. A pokud je něco zmíněno jednou v písmech, tak to znamená, že to je velice důležité. Because Vyasadeva didn't have any quota to fulfill. How many pages should be in the Vedas. Protože Vyasadeva neměl žádnou kvotu, kterou by chtěl naplnit, kolik stránek musí mít Védy.
So if it is written there, it's really important. Takže pokud je to tam napsáno, to znamená, že je to důležité. But if it is stated twice, it is extremely important. A pokud je to tam řečeno dvakrát, tak to je opravdu extrémně důležité. For example, in Bhagavad Gita there are 2 verses repeated twice. Například v Bhagavad Gita se 2 verše opakují dvakrát. Not exactly the same, but still the main message is the same. Ne, že by byly úplně stejné, ale ta podstata toho verše, nebo to sdělení je stejné. And if something is mentioned 3 times, then it's completely unavoidable. A pokud je něco zmíněno 3krát, tak to už je úplně nevyhnutelné. And in this one verse, we have 2 times, 3 times mentioned something. A v tomto verši máme zmíněno to 2krát, 3krát. Harir Nama, Harir Nama, Harir Nama. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama. And of course, that means that we cannot possibly go around Harir Nama. Takže to znamená, že se vůbec nemůžeme dostat kolem Hare Námy, zpívání svatého jména. And but we can say, of course, we can chant the holy name, but also other things can be beneficial very much. No, můžeme si myslet, no dobře, tak zpíváme svaté jméno, ale další věci jsou také velice prospěšné. But it is said, Kalo in the age of Kali, Nastyeva, Nastyeva, Nastyeva. Asti means there is. Ale je řečeno, tedy to Kalo, Nastyeva, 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 a Asti znamená je. And Nasti means there is not. A Nasti znamená není. And Eva is again this strongly supportive word. And certainly there is not. Certainly there is not. Certainly there is not. A to Eva, to je znovu ten zdůrazňující element, takže rozhodně není, rozhodně není, rozhodně není. So this is the only way in Kali Yuga, in fact. Chanting of Lord's holy name. Takže ve skutečnosti v Kali Yuze toto je jediný způsob zpívání svatého jména Pána. And it is also explained by our acharyas. For example, Jiva Goswami states in Bhakti Siddhartha that every other way of devotional service, because we have Nava Lakshana Bhakti, that means 9 different processes of Bhakti, Jiva Goswami explains should be accompanied with chanting of Lord's holy name in the age of Kali. Acharyové vysvětlují, konkrétně Šrila Jiva Goswami vysvětluje, že protože máme tu 9 angovou bhakti, máme těch 9 procesů, tak všechny ty procesy by měly být doprovázeny zpíváním Hare Krishna Mahamantry. Yes, so we can see how important it is. And also Lord Chaitanya said, Kirtaniyah Sadahari. Tak vidíme, jak je to důležité, a Šri Chaitanya Mahaprabhu také říká Kirtaniyah Sadahari. And that we should always chant the holy name. Že bychom neustále měli zpívat svaté jméno Pána. And it's not just revealed in this part of the world as India. Není to zjeveno jenom v té části světa, jako je Indie. Bharatavarsha. Nebo Bharatavarsha. But also in every religion, in fact. Ale ve skutečnosti je to v každém náboženství. Even Jesus said, "Hallowed be thy name." I Ježíš říká, musíme světit jeho jméno. And in Psalms it is also stated, those who call upon the name of the Lord, they will be saved. Where it is stated? Psalms. Psalms, to jsou žalmy. A v žalmech je také řečeno, jak to bylo? Že je ustanoveno, že ten, kdo zpívá svaté jméno Pána, bude zachráněn. And also in Islam they have 99 names of Allah. A v islámu mají také 99 jmén Alláha. And even the Buddhists call upon the name of Buddha. A i buddhisté volají jméno Budhy. So we can see that the Lord, through his different
avatars and expansions gave this knowledge to every people in this world, in fact. Tak vidíme, že nejvyšší pán těmito různými způsoby a avatáry dal toto poznání všem lidem na světě. That everyone can approach the Lord. Že každý může přistoupit k pánu. But of course, since majority don't have this scientific knowledge of connecting ourselves to the Lord, they don't put so much emphasis on this. Ale samozřejmě, protože ta většina nemá toto vědecké poznání, jak se spojit s pánem, tak oni to nezdůrazňují. So, in order to train our mind, we should chant the holy name and purposefully or with diligently with our thought devote ourselves, our lives to Krishna's pleasure. Takže bychom měli takto zpívat svaté jméno pána a cíleně se snažit odevzdat naše životy Kršnovu potěšení. And this is connected also to relations to other devotees, to other living beings, in fact. A toto je spojeno se vztahem s ostatními oddanými, s ostatními živými bytostmi. It's crucial to have this sambandha jnana, as Bhaktivinoda explains that we cannot chant the holy name purely without sambandha jnana. A je podstatné mít sambandha jnánu. Bhaktivinoda jako vysvětluje, že se nedá zpívat svaté jméno pána bez té sambandha jnány. And that sambandha jnana is Jivara Swarupa Krishna Nityadas. A sambandha jnána je Jivara Swarupa Krishna. That means that our only nature, eternal nature, is to be servant of Krishna. To znamená, že naše přirozená povaha je být věčným služebníkem nejvyššího pána. And we should understand that Krishna, the absolute truth, is Advaita Jnana. Měli bychom pochopit, že Kršna, absolutní pravda, je Atma Jnana. Vedanti tattvavidas tattvam yajnanam advayam. Advaya. Brahmati paramatmati bhagavaniti shabdati. That means that absolute truth is one reality. To znamená, že absolutní pravda je jedna realita. That manifests in three different features. Která se manifestuje ve třech různých podobách. As Brahman, Paramatma and Bhagavan. Jako Brahman, Paramatma a Bhagavan. So, and Krishna explains in the 15th chapter of Bhagavad Gita, Mamayvam Shujiva Loki Jiva Bhutak Sanatana, that every living entity is eternally his amsha, his part and parcel. Krishna vysvětluje v 15. kapitole Bhagavad Gita, že všechny živé bytosti jsou jeho amši, jeho části. That means that as we are Jivara Swarupa Krishna Nityadas, that means we are in fact by our eternal nature servant of every living entity. A to znamená, že my jsme naší původní povahou služebník každé živé bytosti. So in our dealings with our living entities, we should always have this in mind, that we are servants. Takže ve svém jednání s ostatními živými bytostmi bychom vždy měli mít toto v mysli, že jsme služebníkem. But of course, we don't serve the whims of crazy living entities, conditioned living entities. Ale samozřejmě nesloužíme těm náladám bláznivých podmíněných živých bytostí. But our service to them is trying somehow or other to connect them to Krishna. A naší službou pro ně je tak či onak je propojit s Kršnou. And if they are too envious to accept this, we serve them just in this way that we avoid them. A pokud jsou příliš závistiví, aby toto přijali, tak jim sloužíme tím, že se jim vyhýbáme. And this etiquette of how to deal with other living entities is set also by Dhruva. A tato etiketa, jak jednat s ostatními živými bytostmi, je také znázorněna Dhruvou Maharaji. When these great personalities came to take Dhruva to the spiritual world,
he didn't just jump on the Vimana with big smile, yes, I achieved perfection. But he asked him to wait a little bit. Když tyto vznešené osobnosti přijeli vyzvednout Dhruva Maharáže, tak on jenom neskočil do té Vimány s velkým úsměvem a tím pocitem, ano, já jsem toho dosáhl, ale tam žádal, prosím, počkejte ještě chvíli. And he went to every sage in this area, because there were many sages, and he asked them for blessing that he may go. A on šel za každým svědcem v té oblasti, protože tam bylo mnoho svědců a každého žádal o požehnání, aby mohl jít. And only when he received their permission, he went. A teprve, když získal jejich požehnání, tak šel. And also then, when he went up this Vimana, he thought of his mother, of his first guru. A také, jakmile vstoupil na tu Vimánu, tak si vzpomněl, začal přemýšlet o své matce, o svém prvním guruovi. Because he didn't want to go to spiritual world without his mother. Protože on nechtěl jít do duchovního světa bez své matky. And they just showed him that his mother is already on her way to spiritual world. A oni mu jenom ukázali, že jeho matka už je na cestě zpátky do duchovního světa. And there is also one interesting thing happened before he mounted this Vimana. A je tam taky jedna velice zajímavá věc, která se odehrála předtím, než nastoupil do Vimány. At that time, death personified came to take him with her. Protože v ten okamžik také přišla zosobněná smrt, aby ho odvedla sebou. But he used the head of the embodied death to climb to this Vimana. Ale Dhruva Maharaj jenom využil hlavu zosobněné smrti k tomu, aby vylezl do Vimány. So, if we focus on service to Krishna, as it's here explained by Srila Prabhupada, that we direct our austerity and penances towards Krishna's pleasure, then that means that we step on the head of death personified. A pokud my budeme jednat stejným způsobem, jak tady píše Srila Prabhupada, že zasvětíme svůj život askezi ve službě nejvyššímu pánu, tak potom v okamžiku smrti také vstoupneme smrti na hlavu. Yes, and this death is represented in different obstacles to devotional service. A ta smrt je prezentována různými obtížemi v oddané službě. Because the purpose of every obstacle is to take us to the world of death. Protože účelem každé obtíže je, aby nás zavedla do světa smrti. But for a devotee, this obstacle or this representative of our death becomes a stepping stone towards Krishna. Ale pro oddaného tyto obtíže, nebo tedy ty zástupci smrti, tak jsou vlastně různé stupně na cestě ke Krishnovi. If we are careful enough. Pokud jsme dostatečně pozorní nebo opatrní. Okay. Hare Krishna. Is there any question? Nějaká otázka nebo komentář? Or doubt? Pochyba? Please don't be shy. Yes, please. There is also explanation that when we know Krishna and understand Krishna as he is, etc., then we are liberated, or we go back home, back to Godhead. And I'm not sure exactly how it was with Dhritarashtra, because I think that he
somehow or other knew Krishna in this way, but I'm not sure if he went back home or not. If he went, how it was. And Dhritarashtra knew theoretically that Krishna is Supreme Personality of Godhead. Takže moje otázka byla, že tady je vlastně řečeno, že když známe Kršnu, no jeho transcendentální zábavy a jeho transcendentální postavení, tak se vracíme zpátky k Bohu. A moje otázka spočívá v tom, že Dhritarashtra tímto způsobem, nejsem si úplně jistý, znal Kršnu a taky jsem jistý, jestli se vrátil zpátky k Bohu. A Prabhu vysvětluje, že Dhritarashtra znal Kršnu teoreticky, že je nejvyšší osobnost božství. But he didn't follow his instructions. Ale nenásledoval jeho instrukce. Yes, because Krishna very early, when he came to Mathura, we can remember from Srimad Bhagavatam, he sent Akrura to Dhritarashtra to instruct him not to be partial to his own sons. Protože víme, že Kršna, když přišel do Matury, tak velice brzy poslal Akruru, aby Dhritarashtru instruoval, aby nebyl dvojaký vůči jeho synům. But he was very polite and he said, yes, you speak very nicely and elevatedly, but for me it is like lightning in the sky. For some moment everything is clear, but then if it is lightning in the sky during the night time, it's everything clear for a moment and then night again. Takže Dhritarashtra odpovídal velice pěkně a pokorně, nebo mile, že mluvíš velice pěkně a vznešeně, ale tvé poznání to je pro mě jako blesk v noci. Na okamžik se mi všechno rozjasní, ale potom se to zase zatemní. And he was full of excuses why not to follow Krishna's advices. A byl plný výmluv, proč nenásledovat Kršnovy rady. Even when there was negotiating before Kurukshetra war, and Krishna himself came at their palace to settle peace, he let Duryodhana do his own wicked plan. Takže i když potom přišel Kršna, aby vyjednával o míru, tak Dhritarashtra stejně nechal Duryodhanu, aby vykonával svůj zvrácený plán. So, according to Vidura's advice, he left Hastinapura when the war was over, and he lived for quite some time also with Pandavas. Takže he left home, he left Hastinapura after Vidura advised him so. On také opustil Hastinapur potom, co mu Vidura dal tu radu, aby odešel. And he lived for quite some time also with Pandavas. A nějaký čas žil také s Pandavci. After the war of Kurukshetra, of course. Po válce na Kurukšetře. When all his sons were killed. Když všichni jeho synové byli zabiti. So that was one of the Vidura's argument. You live here like a dog in the house of those who killed all your sons. To byl jeden z argumentů Vidury, který mu říkal, ty tady žiješ jako pes u těch, kteří zabili tvé syny. Then he went to the forest with his chaste wife Gandhari. A potom šel do lesa se svojí odevzdanou ženou Gandhari. And he burned himself in mystical fire. A spálil se v mystickém ohni. So I think it is not clearly stated what he achieved. Myslím, že není přesně vysvětleno, čeho dosáhl. But if he thought of Krishna at the time of death, he certainly immediately assumed the nature of Krishna at this
stated by Krishna himself. Ale pokud přemýšlel nad Kršnou v okamžiku smrti, tak bez pochyby dosáhl stavu Kršny, tak jak je Kršnou vysvětleno. But if not, he attained some other destination. Ale pokud nemyslel na Kršnu, tak dosáhl nějakého jiného místa. In the realm of birth and death. V oblasti zrození a smrti. Hare Krishna. Hare Krishna. I think time is up. So thank you very much for your attention. Srila Prabhupada ki jai. Shri Krishna Balaram ki jai. Nitai Gaur Pramanandi. Hare Krishna.